Ahojte, já vás moc vítám u mého úplně prvního YouTubeového videa. Je to pro mě úplně šílené, že tady tohle vůbec říkám, protože jsem si to nikdy nedokázala vlastně představit, že bych jako já mohla natáčet YouTubeové video. Ale je to tady a já mám z toho úplně obrovskou radost a doufám, že se vám moje videa budou líbit. Tak jo, tak já teda asi začnu úplně tou tady nejbližší taškou, co tady mám. A tady v té tašce teda mám věci právě z outletu, ale bacha, z outletu Zary. Já úplně, když jsem jako to slyšela, jakože cože, outlet Zara, jako úplně jsem byla v šoku, protože já osobně fakt jako miluji nakupovat v Zaře, ale jako co si budem, prostě to oblečení tam jako je fakt jako celkem drahý. Takže když jsem se dozvěděla, že vlastně tady, dokonce v Brně, máme vlastně outlet Zary a vlastně je tam Zara a ještě myslím jako značka i vlastně Pull&Bear, anebo ještě nějaká jiná značka tam byla. Ale jako mě osobně teda nejvíc zaujala ta Zara. Takže jsem byla úplně jako, že ty bláho, do toho obchodu prostě musím jít. No a já vám teďka ukážu, jaké oblečení jsem tam natrefila. Takže první kousek vám ukážu tady tenhle. Já vám ještě jenom, dívejte jo, je to normálně, fakt je tam prostě i ta visačka, přímo jakoby Zara visačka a akorát vlastně tady na druhé straně tam je potom vlastně napsané jako ten obchod, chic deal a je tam vlastně cena. A ono fakt jako když se podíváte, jo, ono tady je to taky. Většina toho oblečení fakt jako byla o 50% levnější. Jo, měli tam i boty a i jako různé bundy a tak dále. Každopádně mně se tam teda líbilo tady tohle, já tomu říkám, že to je takový jako polosvetřík. Právě i přítel mě říkal jako jo, že to fakt vypadá jako zajímavě, tak jsem si to prostě vzala. Potom tady mám teda další kousek, jde taky teda o svetr, ale tentokrát už fakt jako svetr, ne o polosvetr. Vlastně vypadá takhle, je takový úplně velký, naducaný, teploučký, hrozně se mě i jako líbí ta barva. A já už tady teda jako nemám tu visačku, protože už jsem v něm teda byla venku, nemohla jsem to vydržet. Takže nevím konkrétně tu cenu, ale myslím si, že to taky bylo nějak jako okolo 250-300 korun. Tak, potom tady mám i takové hezké bílé tričko, taky je to teda značka Zara, tady tohle teda stálo 339 korun. Je to vlastně takové jako obyčejné bílé tričko, ale je takové jakoby z toho teplejšího materiálu, akorát ze zadu právě mě přišlo celkem zajímavý, nevím jestli to vidíte, je to vlastně tady takový jakoby zkrácený a tady vlastně vy si to takhle jako můžete zavázat, takže mám to udělat takové jako hezké záda. Pak tady mám teda ještě takovéhle hnědé sáčko. Je teda takové jako krople, je to taky teda značka Zara, tohle stálo teda, to bylo jako trošku dražší, stálo 489 korun, ale taky bylo slevněno tady z 1000. Já jsem si právě říkala, že já mám vlastně takovou jako hnědou sukni, takže si myslím, že právě k té hnědé sukni to bude vypadat taky moc hezky. A poslední, co tady mám právě z toho outletu, tak je ještě tady takováhle jako motorkářská bunda. Tady tohle je teda značka Pull&Bear a tahle bunda teda stála 679 korun. Ale ta se mi fakt jako mega líbila a přijdu si v ní fakt taková jakože jako sexy. Ale jako ještě teda by to chtěla asi nějakou tu motorku. Tak jo, jdeme teďka teda na další tašku. Já se ještě jenom rychle napiju. Je teda určitě, čím bych jako chtěla fakt začít a z čeho mám fakt jako obrovskou radost a jestli teda jako scháníte nějaké jako dobré legíny, tak já právě jsem sehnala legíny v Calcedonii, které teda jako byly jako drahý, nevím konkrétně už tu cenu, ale jakože okolo 1000 to určitě bylo. Takže byly poměrně drahý, ale jakože fakt prostě ten materiál je úplně boží. Fakt jako já, když jsem na ně šáhla, tak já říkám, no tak prostě jako tyhle legíny fakt chci. Nicméně, jsou to takové ty legíny, které jsem jako jednak taky už hrozně dlouho jako scháněla. Jsou to takové ty legíny, ne jako klasické legíny, ale oni mají právě jako rozšířený ten spodek. Další kousek a ten, pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jste určitě viděli tam,
Je to vlastně tady takováhle jakoby sukně, ale jsou to vlastně normálně, jako pod tím máte kraťasy, což já mám hrozně ráda, tady takovéhle ty sukně, ale jako bacha, jo, ona je vlastně ta sukně je i jako sukně ze zadu, jo, což většinou třeba bývají jakože zepředu je to sukně, ze zadu to jsou kraťasy, což se mi upřímně jako tolik nelíbí, ale tady to právě vyřešili takhle a za to jako u mě palce hore. Mega se mě to líbí, plus byl teda k tomu i vlastně ten pásek a tahle je vlastně sukínka, tuhle mám ze Stradivariusu. Takže určitě, jestli scháníte nějakou takovouhle šedou sukínku, která je podle mě jako teďka velmi trendy, tak doporučuji skočit do Stradivariusu. Tak, teďka tady budu mít pár teda věcí ze Zary, ale fakt jakože ze Zary, ne z toho outletu Zara, ale ze Zary. A mně se tam hrozně líbil tady tento hnědý svetřík. Mně se prostě hrozně teďka líbí tahle hnědá barva. Já mám teda ten svetr ve velikosti XS a myslím si, jako, že fakt sedí úplně hezky a je úplně takový jako příjemný, prostě nikde nekouše, takže tenhle určitě doporučuji. Tak, pak tady mám několik kabelek. Tyhle kabelky už jsem taky ukazovala vlastně na Instagramu. Tady tyhle dvě, tady tuhle a tady tuhle mám teda taky ze Zary. S tím, že vlastně tuhle určitě bych si chtěla nechat, ta se mně moc líbí. Vysačku, tam jsem stála 849 korun. To podle mě stála asi i tady tahle hnědá, taky tak podobně. Každopádně tady tuhle asi teda budu vracet. Ještě si tím úplně nejsem jistá, schválně mě napište do komentářů, jestli byste ji teda vrátili nebo ne. Tady mám teda třetí kabelku. Jestli říkáte, jakože jestli mám asi nějakou uchylku na kabelky, tak ano, mám uchylku na kabelky. Prostě jo, já jako kabelky fakt miluju. Každopádně tady tuhle mám teda z HMK. Nemám ji ze Zary, ale mám ji z HMK. Ta kabelka se mi nejdřív taky jakoby moc nelíbila, nebo nebyla jsem si s ní úplně jako jistá, ale pak vlastně jsem do ní dala jako různé věci a nakombinovala jsem to a pak se mi teda jako mega začala líbit. Teďka tady máme ještě poslední kousek, teda Zara, což jsou vlastně tady tyhle podle mě teďka velmi takové jako trendovní rifle. Já jsem je vlastně dávala už taky na Instagram a vím, že tam jako o ně byl docela velký zájem. Takže takhle vlastně vypadají, jsou to takové jako klasické širší tmavé rifle, ale myslím si, že moc hezky sedí, dělají podle mě takový jako hezký zadek. Každopádně já mám teda velikost 36. Teďka tady mám takovou klasiku, protože prostě obyčejné basic trička nesmí chybět. Já zrovna tady tohle mám z Bershky a stálo 269 korun. A je to fakt takové basic tričko, ale mně se právě hrozně líbila ta barvička, která je taky teďka velmi trendy a myslím si, že právě třeba tak jako k těmhle kalhotům nebo prostě k ostatním věcem se, i třeba k té šedé sukni, že jo, se prostě mega hodí. Teďka tady mám takový krásný růžový svetřík ze Stradivariusu. Ten je teda, to mám velikost XS a je teda i tak jako poměrně takový jako velký, naducaný, ale jako jestli takovéhle svetry máte rádi, tak určitě doporučuju. Mně se hrozně právě líbila ta barvička, že to je taková ta růžová, taková ta baby pink, takže určitě pokud scháníte takový nějaký jako cute svetřík, tak ve Stradivariusu. Tak a teďka tady mám úplně poslední věc, kterou mám tady v téhle tašce a to jsou tepláky. Ale právě tyto tepláky mám taky z outletu, ale teda z outletu z Nike. Já nevím, jestli znáte, já jsem to vlastně taky dávala jako na sociální sítě, na Instagram a myslím i na TikTok. Právě video vlastně, jak jsem byla v outletu ve Freeportu se to jmenuje, je to na Hatích kousek od Znojma. Právě jsem objevila tady tyhle tepláky a ještě v podstatě jako dost podobný tepláky, ale v černé barvě. Takže vlastně mám jako tyhle hnědý a ještě černý, právě v S-ku. A vlastně takhle vypadají. Jsou to teda jako pánské tepláky, ale myslím si jako, že
mě to ani jako snad nejde poznat, ne? Nebo já bych to asi nepoznala. Takže to je jenom takový jako tip pro vás, pokud chcete třeba jako koupit Nike oblečení za fakt jako dobré peníze, tak určitě doporučuji navštívit Freeport a holky asi jako, myslím si, že můžete zkusit jít i do pánského oddělení a myslím si, že i tam jako najdete nějaké hezké kousky. Tak no a já upřímně teďka přemýšlím, jestli náhodou tady tohle video nemám jakoby rozdělit na 2 díly, protože já tady mám ještě hromadu věcí ze Sheinu. A nevím, jestli by pak to video nebylo jako hodně dlouhé, takže přemýšlím nad tím, že možná teďka to ukončíme a v druhém díle právě si otevřeme právě, nebo uděláme si takový unboxing právě věcí ze Sheinu, protože tady toho mám fakt jako taky hodně. Takže já budu určitě moc ráda, když mě tady hodíte odběr a like, nebo klidně i nějaký komentář, když tady napíšete schválně nějaký třeba jako feedback, jestli vám tady tenhle typ videí líbí. Každopádně já se teda s váma loučím a určitě se mrkněte na druhý díl, který snad vydám za chviličku. A v druhém díle se teda podíváme na ten Shein a tam mám teda pro vás i tak jakoby víc doporučení, jakože do čeho bych fakt jako nešla, ale naopak jako objednal jsem si tam i fakt jako plno hezkých kousků, takže to je takhle za mě všechno a já se loučím, pa!